Dobrý večer, přátelé, dobrý večer. Tak, Vouku to zapnu dneska přeci jenom a ještě nebudeme hrát Blackguardy, ale dáme si karavanu. A jak jsem z toho tak nějak pochopil, tak je to de facto trošičku podobný, bo hodně podobný tomu Bounty Trainu, co jsme teďka hráli. Jenom je to trošičku provedený jinak. Ale uvidíme. Jestli dáme nějakou novou hru. Mrkneme se na to. Tak. Zásadní věc. Člověk musí klikat rychle, jinak tady ta hra má docela problémy a vůbec neregistruje klikání. Co jsem tak projížděl na Steamu informace, tak s tím má problémy víc lidí. Že člověk musí dělat rychlý kliky. Iram of the Pillars. At the beginning of our time, legends were born on the Arabian Peninsula, which still live on today. One of those legends is about Iram of the Pillars and its unbelievable fate. You are the heir to the throne of Iram. Up until now, you've enjoyed a life of luxury within the palace walls, never having to work for anything or anyone. But that's all about to change. Okay. Tak, takže nás teďka vyženou někam. Užíval jsem si luxusu, jsem dědic tady, trůnu tady toho nějakého města. Království, to je dokonce, OK. Jo, takže se musíme naučit základy obchodu a budeme se učit i jak vyjít z karavanu. Tak. Taký prstý jinak našel a máme ho střelit tady nějakýmu obchodníku. Jo, ona nás také bude učit úplný základ. Okay. Okay. Nebude vidět. Každopádně na druhé straně je obchodník, nebo v tomhle tom případě obchodnice a nějaký zboží. OK. Tak. Moje prachy, obchodníkovi peníze, jasně.
Okej, okej. A ještě můžeme jakože smlouvat cenu nějakou. Třeba. Tokrát nemůžeme. Jenom. OK. Waterskins? Co jsou waterskins? Vodní kůže, to budou nějaký vaky na vodu. Předpokládám. Kolik jsem měl koupit? 3. OK. Nemůžu handrkovat se? Ne. Nemůžu. Jo. Tady máme teďka zobrazenou tu zásobu té vody. Okay. Jakýho dromedára? OK. Budeme s ním těpat někam do moší. OK. OK, strýček Jusuf půjde s náma. Jasně. Tady to bude zase místo toho, že jsme předtím jezdili vláčkem od města k městu, tak teďka budeme chodit karavanou od města k městu. A budeme po cestě mít nějaký přepadávačky a podobné záležitosti. Speciální místa, poklady, cestující, bitvy. Jo, to je dohled nějaký. A za ruiny, vesnice, města a nějaký hlavní velký města. Palmíra, Babylon, Petra. Že jsme měli jít někam do moši. Máme nějaký inventorář.
inventář. Opět, když budeme přetížený, tak nebudeme moc cestovat, jasně. Budeme muset něco zničit. OK. Jo, questové věci nezabírají místo. Artefakty můžeme drag and dropnout přímo na ně. OK. Skvělý. Guildmaster nějaký budeme muset vyhledávat, bych to tak viděl. Hrdina může mít několik zvířat a auxiliary race. To jsou, pokud se nepletu, nějaký pomocníci nebo něco takového, ne? V závislosti na jejich ranku, OK. Jasně, to je podle úrovně. A zvířata. Přidávají sloty, jasně. A ovlivňují rychlost karavany. A pomocníci, to znamená nějaký parťáci, který asi budeme si moc nabírat. Jo, nám zvětšují. Healed a efektivitu skillů. Okay. OK. Můžeme dávat i všem ostatním drag and dropem. Co je tohle? Jo, tady jsou ty skilly. Jo, tohle to snižuje spotřebu vody o 5%, jasně. OK. Co Yusuf? Co ty tady máš? Co nám bude hodit při nějakých fightech. OK. Aha. Mm-hmm.
Jo, to je nějaký smlouvání. Staty, to je proboj a tady jsou takový ty základní. Rychlost, to... OK. Dobrá, tak. Takže kamže jsme se měli vydařit? Vydat do té moši. To nějak nakliknu tady. Tak, travel. Bude to trvat jeden den 12 hodin. Vlastně. Bude 15. Asi jdeme. Tady je ten důvod i. Co jsem koukal na nějakých pár kratičkých videí z toho. Právě proto jsem přehodil i webku a všechno na druhou stranu, protože se drtivá většina dělen z těch věcí, když se něco odehrává přímo tady. Tak. Nějakou cestovní hůl nebo něco udělal. K čemu mi to bude? Možná jako nějaká zbraň? A, dobrý večer, Jiří, dobrý večer. Koupíme si od něj dřevěnou hůl za 50 drachen. Ukáž, mám ji někde. No, tady. Tady je. Škoda, že s těma oknama nejde hejbat. Rychlost plus 2. OK. Jo, hele. Už ji držíme v ruce. Šetřit trošku vody. Tak ťapem dál. Zase jsme někoho potkali.
Irvinský stany, jasně. Má nějakýho pomocníka osla, který mu způsobují betlak. Že nemá štěstí. A za drachmu mi to prodá. Aha, to je asi buď a nebo. OK. Tím bychom si zdvihli nosnost. Ale ten osel asi bude chtít něco taky pít, ne? Co je tohle z toho? Co chci? Osla nebo pomocníka? Možná do začátku osla, ne? Si vezme. Plus jedna, jo, heal, speed, load, jo, zátěž plus 5. A ten load, no teda, dromedár, jednohrbejl load. Ten má 6, speed 10, speed 4, aha. On je jakože pomalej. Slow, matka, kary, jasně. Pomalej, ale hodně to unese. Ten unese plus 6 a má rychlost 10. A ještě ke všemu nemá žádnou spotřebu vody. Si jdeme dál. Co, tak jako všimnul jsem si, že nemá žádnou vodu skoro. Tož tady nemám možnost dát mu jeden díl mojí vody třeba, když my jsme už skoro v cíli. On tady jenom continue. Aha. Ještě nás naučí to vylepšit to. OK. Co za to bude štít?
23 hodin? To bude jako trvat? Jej. Nám ten skill vylepšil. Jdeme dál. Jo, autosavy nějaký tady jsou, doufám, že to nebude blbnout. Dobře. Tady máme prodat zboží. Nemám možnost smlouvat o ceně, tak asi to prostě jenom potvrdím. Hej. Aha, tady zatajujeme, že jsme dědic trůnu. OK. Protože on mi tady říká, že... že jsme se vydali jenom jakože na trh. Můj sluha a já. OK. Přitom na nás jakože pomrkává, aby jsme se neprozradili. OK. Aha, mám ho něco naučit. OK, rank 2. Další slot pro pomocníky nějaký. OK. OK, a půjdeme zpátky. Jenom musíme doplnit vodu. Každopádně díky tomu máme teďka tady daleko víc slotů. To refilneme. Teoreticky si můžeme koupit ještě jeden navíc. I když teda teďka jich tady máme požehnaně. Jo, moment, jako koukám do špatného okna, tady máme. Kolik za to chceš? 18? Okay. Ha, teďka můžeme tento noc. Tak schválně. Třicet. Dobře. Jusufe, budeš se tady handrkovat o cenu. Variant v kostky. U kamenůžky papír. Je napravo. Hmm.
Vlastnosti jsou zelený, oponentovi jsou červený, OK. Okay, a mezi nima jsou... Zelený znamená, že jsme lepší my, červený, že to má lepší on. OK, a těma kostkama si to můžeme vylepšovat ještě. Bílý můžu dávat kamkoliv. A on bude dělat to samý. No, měl bych to dělat nějak šikovně, abych já si tím zvýšil. Jasně. Čím vyšší bude rozdíl, tak tím... Jasně. Tak. Tady mu můžu ještě sebrat. Jasně. Tímhle ctím. Tak. Tady máme 90. Ahoj Michale, dobrý večer. Což znamená, že tohle bychom měli jakože vylepšit. Jo. Asi jo. Trošku mám strach. Nebo on bude dělat to stejný. Abych já nevzal nějakou tady tu kostku. On si vzal tuhle mstu. A vylepšil si to. No, zkoušíme. Dělám tohle, jo, dělá to samé.
OK. O 20% jsme uhádali. OK, uhádal. Dobrá. Je questlog. Okay. Jo, ty jsou vidět tady, aktivní questy. S zlatým označením jsou side questy. A se zlatým součástí hlavního. OK. OK, tak zpátky do Iramu. Spotřeba vody 17, 1 den a 14 hodin. OK. Nějaký šakal ze steklinou na nás útočí. No, tak. Slíček Jusuf půjde zase asi... Jasně. Něco dělat. Tak. De facto to samý. Obrana, útok. Ne. OK. To je to samý. Jasně. Kostkama si zase budeme něco zvětšovat. Všechny naschromážděné body budou uděleny jako damage oponentovi. OK. A tady zase to samé, takže tady mu můžu zase něco šlohnout. Takže mu šlohnu tady to. Tak, ideálně bych si měl zvětšit asi tohle sto. Jakou obranu? Aha, on udělal něco jiného. Thank you.
Každopádně má stále nulu. My mu dáváme 75. Přečíme tohle. Stále nulu. Jo. Kolo 2. OK. Má větší obranu než já útok. A tady máme nějaký tohlensto. To znamená guj. Víc oponent, defenzíve. Defenzíve. Aha. Dobře. Tak no. A kde byla? Nepřišla se s náma rozloučit? Když jsme vyrazili na cestu. No, nemohli ji nikde najít. Okay. Prý se nemám dělat starosti, že byla pravděpodobně jenom někde v zahradách. Pokračujeme. Aha, taká písečná bouře. Se nám povedlo se ztratit, když dřepíme nebo klečíme. Okay. A jsme přetížený najednou, sakra. To musíme udělat takhle. Ťapeme sami někam. Chodníci mají nové zboží. Hmm.
Ale co se tady stalo? A tohle z toho jsem měl být dědicem? To nějak nedopadlo dobře. Takže co? Takže ta hra bude o tom, že budu cestovat karavanou, vydělávat velké těžké prachy a dávat dokupy zpátky to město? Že by? A, otec to přežil. Stalo. OK, tak musíme zmizet. Moment, kde je matka? Oho. Byla se mnou, když... Všechno ti řeknu později. To asi nedopadlo dobře. OK. Asi mizíme. To je obchodník. Zajímavý. Když jsem dědic trůnu, tady toho království, tak neměl by být otec nějaký král nebo něco takového. OK, prostě máme odsud někam zdrhnout. Tady. 20-25. Moment, nemůžeme nabrat vodu ještě. Nemůžeme. I to studno je v háji. Nezapomněl.
chce vrátit. Aha, s tím ještě něco bude. OK. Tatík je po smrti. To nám to ale pěkně začíná. Chapter 1. The Kingdom of Sheba. You are the heir to the Queen of Iram of the Pillars. Once a fabled place of beauty, the city has fallen under a brutal curse, a never-ending sandstorm that has devastated everything and buried the city in the endless sands of the empty quarter. You barely escaped with your life, and now you're trying to solve the mystery that swallowed your city and your family. But traveling the deserts of ancient Arabia is both difficult and dangerous. You will need help and a lot of silver. Aha. Takže tohle z toho budeme muset zjistit, o co go. Nikdy nekončící ničivá bouře. Písečná tam je, která to zlikvidovala. Prokletý město, nebo celá ta oblast okolo toho království. A my budeme zjišťovat, o co go, pokusit se tu kletbu určitě zrušit a to dělat pomocí těch karavan, přitom si vydělávat obrovský prachy a tak dál a tak dál. Tak jo. Kecáme. No, nevypadá to taky, že to není jako normální. To je všechno, můžu zde jenom doplnit vodu. Aha. Prostě mám to tady jenom prozkoumat. De facto. A najít silného supportera. Tak, doplníme vodu. A opět si teda v podstatě můžu dělat, co chci. Jak to prozkoumávat, co udat, a vlastně tady se mi otevírá nějak cesta dál. Tak ne, asi dělat, co chci, prostě musím tam, kam mě ta hra pustí, nebo nepustí. OK. Tak se vydáme na cestu, no. Jeden den, 5 hodin. Jo, vody máme dost. Jestli to nemáme, tak si to aktivujeme. Tak. Máme co nejmenší spotřebu. Thank you.
asi nechci koupit vodu. A do Iramu se bohužel nedostaneš. Vody mám dost. Cože to bylo? Tady někde byla to speciální místa. Neměl tam být náhodou spíš traveling person? Jsem potkal tady toho. Já se nemůžu vrátit zpátky. Escape. Tady nevidím, jako, že by to bylo nějaký speciální místo. Ok, continue. A, teďka je speciální místo, uvěří. Podíváme se do toho baráku. Já nemám místo, nemůžu si od tebe nic vzít. To je mi fakt líto. Beru se to akorát vodu pro sebe. A putovali jsme do nějakého městečka, vesničky. Čan, chodník, chodník a voda. Tak, asi si doplníme vodu, abych to tak viděl. Sorry. Potřeboval bych nějakýho oslíka nebo něco takového. Ne, zatím určitě ne. Ještě nemám nic, co bych mohl řešit. Ukládat nemůžu, OK. To znamená, že to je čistě autoukládání. Půjdeme tady s nějakým obchodníkem. A ještě nám za to něco dá. Nějakou kačku. To asi jo. Jako nejsem zatím schopný nějaký oboje, tak budeme doufat, že si viděl jenom nějaký fatamorgány. Heat inducted hallucination. Halucinace z vedra.
OK. Vodu máme. Ukaž nám to na mapě. OK. Jdeme do Nairan. Na to nemám dost vody. Tak cíleme žízní po cestě. Moment, tak když jsme dva. No jo. Když jsme dva, tak můžeme mít víc vody. Z ní vyjednávat. Moment. Jak seš na tom s vyjednáváním? Teda nic moc. Já asi taky nic moc. Vidím někde jejich staty dřív než. Nevidím. Čtyřicet pět. Hmm. 40, 50, 30. To je praště jako úhoď. Schválně. Vypadá dobře. To vůbec nevypadá dobře. I když. A už jsem projel. Sakra. Patnáct. OK. Ale nula od nuly, teda. To bylo jakože asi v pohodě tohleto. Máme jedno volné místečko. Nairan. Co si tady ceníte? Normální vodu. A látku.
Takže tady mi chybí možnost si otevřít obě dvě ty tabulky, abych si to mohl porovnat. Co tady je? Jídlo a koření. Mají extra levný. Tady mají normální cenu za to, že by... Jsem to zkusil a využil to. Vezmu tohle. Špatný. To je náklep. No a už je za 18. Sakra. Sakra. To už asi neprodám se ziskem. Musím opatrně s tímhle s tím. Tam byl poklad. Dobrý, ono se to otevírá samo. Myslím, že na to musím klikat. Špatnýho toho, že to není vidět, to je nějaký takovej... Nejdřív to byl normální člověk. Nemůžu s ním dělat nic, jo.
asi jdeme dál, no. Aha. A co by si očekával, že se jako má dít? Věří. Narazili jsme hnedka na dromedára. No jasně, že ho chci, ano. Hnedka chceme vlastního blouda. Šup, paráda, máme blouda. Co máš na sobě naloženo, bloude? Nic. Ačkoliv tady to vypadá, že má na sobě nějaký bagly. Tak na tom pak musím klikat. To byla jenom nějaká náhodná událost s tím goulem. Prohlídneme si ho. Dobrý den. Ukáž. Za 90, no ty si upad, ne? Ale... Musím překoupit ještě tohle z toho jedno. Máme vody trošku víc. Tak, už jsme dorazili. To byla možná to, co on tam viděl. Paráda. Dostali jsme 100 drachem. Sakra, chybí nám 5 bodíků do novýho ranku. Prodáme. Koření. 210. OK. Dohadovat se s tebou asi nebudu, když ještě nepřijdu o prachy.
Tak. Doplníme vodu. Dorkas. Nějaká žoldnéřka. Já nevím, kam chci, nebo nechci. Aha, no, hezky se mi to tady teďka otevřelo. Tak možná do toho Maribu půjdeme. Mít ještě nějakýho dalšího bojovníka. Bude nabízet služby v Maribu. A město je nějak ohrožovaný stíny a nočníma můrama. Okay. Ty nemáš ani žádnou zbraň, nic. Co máš za skilly? Zvyšuje všechny bojové staty o 3. Aha. Když mám pomocníky, tak každý pomocník má další plus 3, jo? Jako... OK. V boji bude asi krapet lepší. Tedy. No, očekával jsem, že bude mít aspoň nějaký zbraně nebo něco. Dej se tady koupovat někde nějaký zbraně. Ne, tady žádný zbraně nejsou. O nějaká výbava. To obětovat nebo ne? Ukáž. Vyskneme to. Ale šoupnu tě tady.
Cože? Questovým hrdinům nemůžu přidělovat. Aha. Dobrá. Tak. Tady nic. Myslím, že to budou nějaký questíky, že se tady budu moc nabírat. Třeba se tam ještě někdy vydám. Dosany. Tady. To bychom možná mohli vzít. Třeba 10 za den. OK. Vody zdá se máme jakž takž akurát na všechno. OK, tak co tam chceš? Kolik toho chceš? Nemáš místo ve vaší karavaně pro mé zvíře. Aha. Já nemůžu mít víc zvířat. Jo, takhle Smona by mi zase přidělala nějakýho osla s něčím, nebo něco takového určitě. Aha. A... Jasně, já potřebuju zkušenosti, aby se mi otevřelo ještě jedno to. Já jsme si teďka nabrali tady tohoto masa. Dobře. Protože půjdeme k studii. Tak. Co si tady ceníte? Rough materiál. OK. A tady mají. Rough materiál, hele, tady mají cheap. Dá se to nakoupit. Až. Co je rough materiál?
dřevo. To je nějaký. A vlna. Jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest. OK. Koupíme. Ještě něco. Voda. Ale ta je za normální. Voda a koření. Ale koření tady mají extrémně cheap, ale to bychom mohli. My jsme si doplnili ještě to. A toho tady moc nemají. Aspoň tohle vezmeme. Tak jo, tak těpem. Jsem na to nestihnul kliknout. Tak, prodáváme. Akorát vůbec nemám přehled. To v Bounty Trainu, tohle to měl nevyřešený líp. Tam bylo hnedka vidět jakože kolik byl zisk z toho kšeftu. Tak. Tak jdeme do Maribu. Ne. Nejdřív jdeme ještě sem. Taková ta sana. Co tady chcete? Nebo co tady máte drahýho? Tak styl je. Koření. Tak styl je koření. Tady mají textil je extrémně cheap. OK. Tak se pokusíme nakoupit. Jenomže oni jako tady mají pouze jedny jediný. Aha, to je textily a tos. To je jedno a to samý. OK. Tam bylo koření, že jo? Když to je za tu stejnou cenu, to asi nemá smysl.
Tak jdeme. Bych musel jít zpátky, když to tak viděl. Okay, nějaká trošičku větší město. Teďka mám sérii takových úplně chillovejch, ne úplně extra akčních her. Odpočinkovejch. Sorry. Tak. Tak. Prodáváme. Doplňujeme vodu. Tak. Chcete tady někdo něco vzít do toho Maribu? OK, to se mnou nic nechce mít. Nějakou nevěstu jí ukradli, mu ukradli nějaký démoni. Nejsem si jistý, jestli se hnedka na nějakou takovou akci já můžu vydat. Ale pokud to nebude časově nějak omezený, tak si ji klidně můžu vzít, až někdy třeba na to budu mít. Schválně. Dobře. Tak. No, díky tomu se nám otevřelo nějaký tady nový město. Co pak tady chcete? Jídlo? A luxusní to. Jídlo a luxusní zboží. OK. Thank you.
Jídlo je cheap. Luxusní zboží není. A tak nabereme jídlo. Food. Toho tady mají dost. Máme med. Moment. Jedna, dva, tři. Mlíko. Ještě dvě věci můžu vzít. Vezmeme nějakou, myslím, že to je pšenice, ne? Tak, platím za to 193. Tak, vydáme se do Maribu. Okay. Tak, přišli jsme o žoldáka, nebo spíš žoldačku teda, ale dostali jsme za to zkušenosti, nějaký drachmy. Výborně, můžeme někde pohnout ze skille, ale nějakýho učitele. Tady zrovna žádný není. Jo, ukáž. Ale mám baštu. To tady nasázím. Všechno. 193 jsme platili a tak získáme 237. Co seš ty? Healing, aha, ten prodává léčivý lektory, agility a speed, aha, range, okay. Kolik mi nabídnul tenhle ten? Co ty? Nemá žádný zboží. Poslední karavana řející moje zboží zmizela beze stopy na jejich cestě z Adenu do ty... Aha. Okay. Tak to střelíme tobě. Thank you.
Co je tohle? Aha, to jsou nějaký healeři tady. Sakra, všude mi docházejí baterky. Jsem nějak dneska vůbec nestíhal dobíjet. To nebylo asi tím, jako že jsem nějak moc čadil, ale že jsem dneska zase se věnoval trošičku nějakým fotkám, nějakýmu videíčku a tak jsem spíš se toho přes den vůbec jakože nedotýkal, takže jsem ty baterky nenabíjel a nabíjel jsem baterky akorát do foťáku. Dobrá. Máme to prostě prohledávat. A kam půjdeme? Co tady potřebuju? Koření je neocenitelné. Tak se podíváme sem a rovnou zjistíme, co je tady s tou nevěstou. Schválně. Luxury ještě tady mají. Okay. Tady zrovna nemají to jakože úplně levný. Tady byl tuším učitel, ne? Bych se možná mohl vrátit zpátky. Tady jste s látkama na tom. Normálně. Si dáme prostě cestu jenom tak jednu. Co je tohle? Tak. Salt obchodník ze solí? Ukáž. Vůbec nevím, jestli to je jako nějaký dobrý, nebo ne. No, ale podle toho, co tady svítí, tak to vypadá, že jako ta cena té soli je tady hodně drahá.
asi od tebe nic nechci. Já jsem šel na opačnou stranu přece. Ne. Proč to vypadá skoro stejně? A ne, to je přeci jenom trochu menší. Ono jenom jak to bylo zazoomovaný, tak mi to zmátlo. A tady ještě byl ten stan. Moment, ale tady je nějaký trenér. Tak. Ukáž. Tak. Dáme si... Čup. Výborně. Rank 2. Teoreticky máme místo. A kde to bylo? Ta ženská, co nám říkala tady? Že chce ten nějaký, jestli ji nemůžeme... Převýstený náklad nějaký zboží. Rough materiál. Rough materiál tady mají číp. Tak ukáž. No, hezky pěkně. Tak hodně nahřívat, ale hodně nahřívat. Rough materiály tady mají levný, ale my máme teďka jenom 4 místečka. Tak, co tam vezme? 70. Takhle si to nakoupíme. A jdeme. Tak. To nebylo tady. Sakra. Cože? Tam to bylo extrémně cheap, tady to je extrémně expensive. A jsme v červených číslech. Jsem to koupil za 70 a tady mi to chtějí vy... Aha, tak už to vidím, tady mi to píše. Tamhle vidím... Koupil jsem to za 56, jo, už to tam... Už to vidím. Prodávám za 24. A
A přitom tam to bylo jako extrémně levné, extrémně cheap to bylo. What the fuck? Nebo cheap to tady bylo. A tady ho mají extremely expensive. Protože já koukám na... Protože já jsem vzal něco jiného. Já jsem vzal textíly a nářadí. Ježíš. Jsem vzal to nejdražší, co tam měli. Tak jo. No, tak to byl dobrý přehmat. Tak. Koupíme vodu. Tady byla ta, co chtěla někam odvíst. Ten její náklad. Sana. To je tam, kde jsem to nakoupil, kde jsem udělal tu chybu. Tak, vyfasovali jsme oslíka s nákladem. A uvidíme, jestli dojdeme. Tu vidím nějaký blue shimmer, to je nějaký jakože světýlko nebo něco takového. Skoro bych si tipnul, že to možná bude nějaká pas, když tady jí teďka jakože doručuju to nějaký zboží a bála se banditů a všeho možného.
tak bych to viděl, že to asi budeme ignorovat. A budeme pokračovat. Jsme v Haramu. To jsme měli přece normálně projít. Sem to máme doručit, ne? Jasně. Komu to mám vzít? Tobě? OK. Ráda. A to nemusíme vracet poslíka zpátky. Dostaneme za to stejné peníze, jako by se nic nestalo. Tak. Oni si ho vzali i s tím zbožím. Tak, a co dál? Se podívat na toho Zafaru. Asi. Co tam chtějí? Luxury. OK. A koření. To zrovna tady mají drahý. Jídlo. Jídlo chtějí v Maribu. Když teda to bude zastavovat v Maribu, tak... Půd je číp tady. Tak. Food. Ať zase neudělám tu stejnou chybu. Musím najmout hrdiny tady. Hm.
Mordekaj. Podnik a tohle je nějaký jakože healer. Plus 2, to je spotřeba vody. Nebo... Ne, to je nosnost, tohle je spotřeba vody. Plus 5. Jo. Jasně. Jo jo, dobrou noc a ať to povolí, ať to povolí. Dobře. Já to dneska taky nevidím moc dlouho, ale už je 11. hodina, ještě navštívím pár měst a taky to budu zabalit. Dobrou noc přeji, dobrou noc. Beduini s koňma. Oni toho moc neuvezou, jak tak na to koukám. Jenom jsou rychlí. Že bych na tom extra vydělal. Tak. Vím, že to bylo tady. A šperky.
tohle to mi zabere místo, nebo ne? Jo, zabere. Tady jo, se ztratila nějaká jeho karavana. Dobře, budeme se podívat tady do toho zafaru. Tam je ta nevěsta, co zmizla. Ale zrovna tam nic nemůžu dovíst. Celá evidentně. Cože, teď nemám žádný zbraně, to asi těžko tady někoho můžu napadnout, ne? Schválně. No. Jak si vůbec nic neudělal, bych řekl. Dostávám na zadek. Strašně moc zápeček.
A je to. Nebudeme na ně útočit. Leave. Polív. Tak. Jdeme sem. Tady cheap luxury záležitosti, diamanty. Rough materiál, vlastně, dřevo a jídlo. Což ty? Aha. Možná asi lepší než nic, ne? Nebo? Buď a nebo?
Tak. Okay. Tamhle až, no tam teďka ale nepůjdu. Tady jsem se chtěl jít podívat. Co vy tady potřebujete? Co je tady drahý? Nic tady extra drahýho není. Normální cena vody, normální cena textilie. Textilie tady mají cheap. Zkusíme nakoupit nějaký textilie, jestli to půjde. A zrovna to tady nemají. Textilie a to mají tady dvě věci. Sem. Zachráníme ho. Ale jako vysát jed. Už tknul ho had. Otrávím ještě sám sebe, ne? OK. Už je úplně v pohodě, 25, 25. Tak jsme ho zachránili. Sakra, nestihnul jsem na to kliknout. Prodám tam tady tyhle ty věci. Chce co nejrychleji dostat. Zatím ne. Chci se nejdřív rozhlídnout. Doplníme tohle. Třeba tady je ta ztracená ta karavana.
ale tak to asi vezme. Nebo moment. Do Maribu. Kdeže je Marib? Jo, aha, on to chce do hlavního města. Až. Zpět. Moment. Když si aktivujeme tohle, tak... Co pak je tady? Ale nějaká jeskyně. Prohlídneme si ji. Aha, není tam nic ceného. Ale ne. Minus 5 vody. To přežijeme. Vezmeme asi tudy. Co tam potřebujou? Jídlo. Extrémně expenzivé. Tady mají. Jídlo mají cheap. OK. A tady chtějí. Jo, luxusní věci. Luxusní věci tady mají taky či. Sakra, nemám žádný volný místo. Bych potřeboval ještě aspoň jednoho dromedára. Vezmu ten med, akorát jeden asi. Takhle. Vezmeme to tudy má. Střelíme. Baštu.
mají taky levný. Tak. Botros. Tak. Výborně. Tak, nádhera. A? Už funguje. Nádhera. Za 600. A když bychom to střelili tady, kdy mi nabídneš kolik, to stejný. Ty mi nabídneš, taky to samý, OK. OK, tak to dáme tobě. Ráda. Tak jsme si přišli na pár kaček. No. Kde jsme ještě nebyli? Tady jsme nebyli. Tam chtějí taky zrovna tohle sto. Tady drahý raf materiál a ten mají zrovna tady. Extrémně číp. Dojdeme tam, tím, že vlezeme do toho města, se to i uloží. Žádný raf materiál. Jako na schvál. Food. Food. Textilie a tols. Koření a luxury. Ty taky nemáš? Ne, ten má jenom koření. OK. Tak zrovna jako na schvál nic.
Ne, prostě ta hra to neumí projít. Co máš? Textilie a tos. I raf materiál. A dokonce i luxury tady má. Je mi jedno tohle. Textilie a tos. Tohle. Tam dovezem. Ještě 12 hodin máme pohodu. A dojdeme do Kwany. Tam se nám to uloží. Tady to zapíchnu. Musíme pomoct zraněným. Výborně. Podařilo se. Co pak je tady to? Našli jsme vyschlou studnu. Jestli ji chci prozkoumat, může to mít negativní konsekvence, když ho tam pošlu. Jestli on mi tam zdechne, tak já potom nepoberu všechny ty věci, co mám u sebe. Ne, řekl bych, že když mám jenom jednoho, si to nemůžu teďka dovolit. Stejně mám plno. Když by tam něco našel, tak asi nemám místo pro to. Saved. Tak, tady se nám to uložilo. To znamená, ono se to neukládá až potom, co provedeme ten obchod, že? Já to teďka vezmu. Prodám, tak se mi to tady teďka neukládá, ne. To znamená, že když teďka z té hry vyskočím, tak budu mít safe jenom po příchodu do toho města. No, nevadí. Tak to prodáme příště. Tak jo, přátelé. Trošičku takový úvod do karavany. Tohle jsi to byl. A uvidíme. Musíme odhalit, teda co se tam stalo.
tom našem království a sehnat si tady nějaký spojence a vydělat těžký prachy. A uvidíme, jak se ten příběh bude dál posouvat, ale asi to chvilku bude trvat, než si trošičku zlepšíme postavu a než někde narazíme na nějakého toho našeho spojence. Na toho našeho supportera, který nám tady bude sázet nějaký saby. Tak jo, pro dnešek to bude všechno. Takže já vám děkuji za návštěvu, přeju vám krásnou dobrou noc nebo krásný zbytek večera a uvidíme se možná zase to na chviličku na nějaký, já nevím, 2-3 hodinky zapnu někdy zítra večer. Uvidím, jak budu mít nebo nebudu mít čas. Tak jo, pro teď všechno, mějte se hezky a u dalšího streamu zase. Ahoj.